u nás přivítala Ivanu Korolovou. Ahoj Ivi. Ahoj. Jsem moc ráda, že tě dneska máme v La Loca Music Bar and Lounge, kousek od Karlova náměstí. Co jsem se dozvěděla, tak jedná se o tvůj první koncert s živou kapelou, je tomu tak? Jak jsi těšila a koho dneska ještě večer můžeme vidět? Těšila jsem se strašně, celý to období příprav jsem se těšila neuvěřitelně moc, nemohla jsem se dočkat a dneska samozřejmě mě popadla panika a začala jsem být hrozně nervózní. Nicméně jsem byla na hodině zpěvu, teď jsem se uklidnila, možná si tady dám něco dobrýho k pití, protože tady je spousta dobrých koktejlů. Ano, to je pravda. A těším se hrozně a můžete dneska vidět zpěvačku Báru Basikovou, která mě vlastně pokřtí, moji kapelu, Tomáše Trapla, muzikálového výborného herce Davida Gránskýho, se kterým jsme hráli v seriálu Gimple, a Ondru Izního. Tak to se už moc těšíme. A kde bychom tě ještě kromě teda dnešního pódia mohli v současné době vidět? V současné době se pohybuju v pražských divadlech, třeba v divadle Kalich, v představení nebo v muzikálu Pomáda a Johonka z Arku, nebo v divadle Hibernie, v dětském představení Kapka medu pro Verunku, nebo v Semaforu, nebo v komorní činohře. Tak a teďka něco, co zajímá mě. Prozradíš nám, která píseň ze seriálu Gimple dneska večer zazní? No, tak jo. Zazní duet Thousand Tears, který jsme zpívali s Davidem Gránským. Já jsem do něho byla jako zamilovaná a on do mě ne, tak to je náš osudový duet. Na jaké další songy se teda ještě můžeme těšit, kromě tady toho? No, pokusili jsme se naučit se písničky od Miley Cyrus, od Rihanny, Glorie Estefan, Lizzy Stansfield, a nebo třeba nějaký písničky z Navlásku, z animované pohádky, kde jsem dabovala. Takže to mám ráda. Nemrzí tě, že už seriál Gimple skončil? No, jakoby mrzí i nemrzí, asi se mi po něm trošku stejská, ale ono to asi skončilo jakoby v nejlepším a nic se nemám přehánět, tak třeba za pár let se to zase vrátí, tak teď je to asi dobře. To myslím, že všichni doufají. Tak pokud by teda někdo chtěl ještě dorazit na tvůj dnešní koncert v La Loca, tady u nás na Karlově náměstí, v Mosaic House, budou k sehnání ještě lístky přímo při vstupu? Myslím si, že určitě. Určitě budou. Budou tady sedět dvě sympatické slečny a rádi vám lístek prodají. Tak jste to slyšeli, tak doufám, že dorazíte. Já už se moc těším a my děkujeme. Děkuju. Čau.